Tomáši, zápas skončil 2-0, možná jste čekali trošku víc, jak byste ho zhodnotil? Že jsme splnili, dá se říct, povinnost a teď od podzimu se začne lámat chleba. No. Ten zápas začali jste dobře, měli jste hodně šancí, vypadalo to, že byste mohli vést 2-3-0, pak to trošku upadalo. Čím to bylo podle vás? Tak těžko říct, no tak nějaký šanc jsme se tam měli, který jsme asi měli hned tu první půli využít a bohužel si to neumíme udělat, ten zápas trochu lehčí. No. Lichtenštejnci asi vás nepřekvapili ničím, hráli, pomalu bránili v 10, v 9 lidech. No, to je, máte pravdu, ale na druhou stranu byli nebezpeční. Tam měli, já nevím, nějaký ty dva breaky, který byli nebezpeční a mohli skončit i gólem, takže to by se vůbec samozřejmě nemělo stávat. Co diváci, možná se čekalo, že když je to historicky první zápas Ačka tady v Budějovicích, takže budou víc ve VARu? Tak to je sice možný, ale já nevím, já nemůžu, že jsem z lidí zklamaný nějakým způsobem. Tam ten kotel za bránou byl výborný, tam měli trumpety a bubny, takže samozřejmě jsou některé sektory, které byly, dá se říct, proti nám úplně, ale zase to není fér kvůli těm, kteří byli dneska opravdu dobrý, takže já bych tohle neviděl jako nějaký problém. Takže splněná povinnost, ty zápasy ve Skotsku, v Litvě budou asi úplně o něčem jiném, dá se předpokládat jiný styl a tak. No tak to se uvidí, jak jsem říkal, teď se začne na ten podzim se začne lámat chleba a rozhodne se o tom, jak to dopadne.